Tak, letadlo máme teď předělaný trošičku a chtěl bych se tímhle videem vrátit k tomu drnčení na tom motoru. Magnet jsem zastrčil a předělal jsem ten kužel. Já vám ukážu teď, našel jsem v telefonu totiž ještě záznam toho videa, kde je to drnčení a plus, jak se mi roztrhl ten kužel po tom záletu. Takže ten je tam novej, trošku přepracovaný. A můžeme porovnat jednak to drnčení, ten zvuk, a uvidíme, jestli ta změna kužele přinesla nějakou změnu, nějaký užitek, protože jsem na to zvědavý. Je to teď konc PTG a letadlo je napárovaný, už se nám hlásí, takže jdem to zkusit a pak to prostříhnu, aby bylo vidět ty rozdíly. Jdem na to. Takhle to drnčelo po tom záletu. Po prvním záletu je prasklý ten spodek kužele. Ten to nevydržel, protože to je PLAčko. Tam s tím budu muset ještě nějak zalavírovat. To si s tím poradím. Motor je aktivován. Je to tak, jsme na středu trimu. Ale a ono nám to asi vrže, nebo co? Co to dělá? Něco nám. Něco nám vadí. Něco nám vadí. Bez stabilizace. A takhle je to po opravě. Tak. Motor je aktivován. Takže na první pohled ten kužel. A uvidíme zrovna, já mu pak dám postupně plný tah, jestli to vydrží, plus to drnčení, jo. Takže tohle je oprava toho vyskočeného magnetu. Jdem na to. No, úplně ticho. A zavíráme oči. No tak já myslím, že test dopadnul výborně. Motor je aktivován. Tak, paní se vypovídala taky. Takže tohle to bylo takový rychlý porovnáníčko. Vlastně jenom tak pro zajímavost. Konec filmu. Mějte se hezky a buďme print.